Takže já vás zdravím, další video, tentokrát nesedím, nebo nekoukáte na Lonsina, koukáte na Aces Maxe 250, stařičký, ale velice zachovalý a velice zábavný stroj. Točím tohle video jako menší update toho problému s Lonsinem momentálně, je víkend, už to tam je od pondělí, takže týden to tam je, zatím žádný info nemám, jakmile nějaký info mít budu, jak se podělím. Ale proč točím tohle video? Zjistil jsem ze statistik z YouTube, že se na ty videa podívalo docela dost lidí. Zjistil jsem, že se našli ty blázni, i takový blázni, kteří prostě dokázali těch 30 minut nebo 25 minut nebo kolik to má, prostě strašně hodně moc času tomu obětovat a opravdu to dokoukali. A mám hodně pozitivní zpětné vazby. Hlavně za to, že to není prostě nic profi, není to nic strojenýho, není to nic, hele, tady vám to předvedu a utíkejte si to koupit. Párkrát jsem slyšel i chválu na to, jakým způsobem prostě to komentuju nebo jakým způsobem já se k tomu vyjadřuju. Takže jsme se tady s pár chytrýma hlavama dali dohromady a řekli jsme si, hele, proč ne, proč z toho neudělat YouTubeový kanál a proč ho neudělat prostě od chlapů pro chlapy. Takže možná jste si všimli, že se změnilo logo nebo fotka, bude se to ode dneška jmenovat Kolama dolů, protože co víc si můžeme na čtyřkolkách přát, než vyrazit kolama dolů, být kolama dolů a dojet domů kolama dolů. Takže kolama dolů je asi to nejdůležitější na čtyřkolce. Mám koncepčně už vymyšlený nebo respektive domluvený nějaký rozhovory s ostatníma klukama, co mají bugy od Polarisu, co mají třeba litrový TGBčka, kamna, všechny možný offroadový čtyřkolový přibližovadla, který si jenom člověk dokáže vymyslet, Acesy, Glady, všechno možný. Dokonce jsem se bavil v Gorexu, že by nebyl problém si půjčit na jejich polygon nebo vlastně na jejich jakoby pozemek, který mají k dispozici na focení, testování motorek a všeho možného, tak si tam půjčit nějaký zajímavý stroj, něco o tom říct, projet si to, nějak to třeba srovnat s tím Imlonskem. Není to žádný promo, není to žádná placená propagace, ale prostě mám možnost, když tam pojedu si vyzvednout svůj stroj, něco si tam oskoušet, tak uvidím, domluvil bych se, vyzkoušel bych něco, neříkám, že to bude hnedle dvouválcový litr. Třeba to bude to 3 kg, ta zadokolka hnaná kardanem, proč by ne, nebo já nevím, ta 550, co dělají. Takže je to jenom takový pokus, nemám žádný ambice stát se tady profi youtuberem, nebo prostě nějakým způsobem, ani nevidím potenciál v tom, že by se to dalo monetizovat, protože ten trh je u nás prostě malej, nebo respektive prostě ta cílovka u nás asi není taková jako v Americe. Ale v každém případě jsme se shodli všichni na tom, že tady chybí prostě něco od chlapů pro chlapy, a protože jediný, kdo je schopný mlejt pořád něco dokola a přesvědčit pár lidí, aby se na to podívali, jsem já momentálně, tak jsme se dohodli, že se do toho pustíme. V jednom z dalších videí bych chtěl třeba zmínit, proč je super věc pro toho, kdo si chce koupit čtyřkolku a neví, jestli chce čtyřkolku a neví, jestli za to chce dát peníze, tak proč je třeba super vzít 40 000 a koupit si takovouhle zadokolku, dvěpadé, hnanou řetězem, ale přitom v dospělé velikosti pro dospělého chlapa, která už i něco maličko jakože odveze. Nějaká sranda s tím je taky, takže na tohle bych udělal separé video. Mám těch maxů k dispozici víc, mám 2 pade, 3 kg, snad dokonce 4 kg, jestli se nepletu, takže jsme mohli rozebrat jako rozdíly, po čem jít, na co si dát bacha, když kupujete takovýhle vojitý stroj, abyste se nevykoupali. Proč je to fajn, jak se to servisuje, proč to fajn není. Jak je to starý, co od toho čekat, co od toho nečekat a proč je možná lepší jít a koupit si za 30-40 tisíc takovejhle stroj, vyzkoušet si sezónku, pojezdit si, poskoušet si a říct si potom, hele, super, baví mě to, chci do toho dát větší peníze a půjdu vejš a půjdu do novýho, nebo půjdu do lepšího, půjdu do 4x4, větší obsah a podobné kraviny. A nebo proč je třeba fajn mít klidně 2 pade a vůbec se toho nebát, protože prostě to dává finanční smysl a pro někoho, kdo úplně neprahne po nějakých extra adrenalinových zážitcích, nebo extrémních zážitcích, tak je tohle ideální stroj, který vám samozřejmě doručí stejný adrenalin jako větší stroje, ale v podstatně nižších rychlostech vzhledem ke konstrukci a k tomu, jak je ten stroj dělaný. Takže je to zatím takový nápad. Jmenovat se to bude Kolama dolů. Všechno, co se týče offroadu, čtyřkolek, bugy, k čemu se dostanu, to něco potočím, koho seženu, toho vyspovídám a uvidíme. Mám 64 nebo 65 odběratelů, když to tam vyskáče, aspoň nevím, řeknu na 100, na 200, tak to má asi smysl dělat. Pak, když se to nepohne, tak ten projekt nechám umřít. Takže řeknu asi to, co říkají všichni zoufalci na YouTube. Nezapomeňte dát like, okomentovat a zvoneček. Myslím, že to je asi, aby vám neunikly další moje plky, které budu vydávat. A uvidíme, jestli to bude nebo nebude mít smysl, jestli vás to bude nebo nebude bavit. V každém případě tohle je jenom kratoučký video o tomhle tom.
a hlavně o tom, že se ten kanál nějakým způsobem teď utváří a uvidíme, jestli bude životaschopný nebo ne. Takže jako vždycky, hele, kolama dolů, jak praví název našeho kanálu a jak praví to, co si vždycky přejeme, když vyjíždíme. Mějte se hezky, hele. Čau.